Hezký den vám přeji. Abych mohl uspokojovat požadavky vás, mých klientů při zprostředkování prodeje a koupě nemovitostí, musel jsem v životě projít několika milníky. Prvním z nich bylo mé narození v Hranicích, kde jsem vyrůstal a v jejich okolí žiji dodnes. Školní léta jsem zakončil maturitou na stavební průmyslové škole a pracovní život započal na katastrálním úřadu, který mi dal pro dnešní profesi důležitý základ. Znalosti právní problematiky nemovitostí, komunikace s veřejností, řešení problémů a mnoho dalšího. Po 5 letech jsem cítil, že je čas se již posunout dále a vydal se cestou podnikání v oboru nemovitostí, jejich rekonstrukcí a administrativní realizací realitních obchodů. Postupem času se začali ozývat klienti, který jsem na klíč prodal jejich nemovitosti. No a dnes mám za sebou několik set spokojených klientů. Michal Miško, vaše realitka, dobrý den. Dobře, jedu za vámi. Zavolejte mi a přijdu i za vámi se svými komplexními službami.